Den dětí. Svátek, díky kterému se po celém světě pořádají akce pro rodiny s dětmi. Svátek, který už přes 70 let upozorňuje na práva a potřeby dětí. Svátek, u jehož příležitosti uspořádala Charita Příbram dobrodružné odpoledne. Program jsme pojmenovali Poklad ve stříbrném městě. Bylo to narážku na to, že Příbram byla hornické město a také na poklad na Stříbrném jezeře, protože program byl ve stylu divokého západu. Více než 25 účastníků z řad klientů Charity, ale také dětí zaměstnanců, se vydalo na cestu za pokladem provázenou stanovišti s úkoly, které prověřovaly zdatnost, postřeh i kreativitu. Hezky! Bomba! Měli jsme celkem 8 těchto stanovišť a po celou dobu děti získávaly písmena do tajenky, podle které potom zjistili, kde najdou právě ten poklad ve Stříbrném městě. Hru organizovaly kvintánky z gymnázia Příbram, které s Charitou spolupracují v rámci programu Mezinárodní cena vévody z Edinburgu. Dětem i dospělým přiblížili indiánské zvyky a způsob života. Mezi úkoly patřila například lukostřelba, poznávání květin, lov na bizona nebo vymýšlení indiánského jména. Teprve po splnění všech úkolů a vyluštění tajenky se všichni mohli stát správnými indiány. Každý nakonec do cíle úspěšně došel a našel indiánský poklad, ze kterého si mohl vzít kousek zasloužené odměny. Nejvíce mi líbila ta cesta. To, jak jsme prostě hledali ty poklady a jak jsme stříleli na bizona. Indiány. Na závěr si všichni opekli buřty. Kateřina Fialová, GYM TV, Příbram.